Lidské možnosti jsou takřka neomezené. A přesto jsou mezi námi tací, co dokáží ještě něco navíc. Co ty na to, Jirko? Já klidně můžu vzít nohy na ramen. Výborně, Jiří. Co pan profesor? A já mám často lidské srdce na dlaní. Pěkné. A co náš novodobý frigo na mašině? A já můžu dát ruku do ohně. Schválně, co dokáže ortoped. Pro tohleto auto bych si nechal i koleno vrtat. Přijďte a uvidíte. V Praze na Letné. Národní technické muzeum. Výstava Člověk v náhradách aneb Technika slouží medicíně.